Nákladové nádraží Žižkov čeká velká proměna. Už více než 5 let se diskutuje o tom, co se bude s tímto chátrajícím územím dít. Takhle vypadá nákladové nádraží Žižkov dnes. Staré opuštěné budovy, vagóny a rezavé koleje. A takhle by nádraží Žižkov a jeho okolí mohlo vypadat už za pár let. Zastavená oblast a spousta mrakodrapů, alespoň podle některých komunálních politiků. Viděli a teď i zveřejnili tyhle plány, které prý leží na odboru územního rozvoje Prahy 3. Jsou v nich přímo vizualizace velkých mrakodrapů nad 100 metrů. Praha 3 už o zástavbě území jedná. Nejvyšší mrakodrap z nákresů měří 111 metrů a má 34 pater. Radnice Trojky ale stavbu něčeho takového prý sama odmítá. Popírá i to, že by takové plány vůbec kdy spatřily světlo světa. Neznám žádné plány, které by někdo představil. Myslím si, že takováto studie neexistuje. My máme výškové budovy jasně definované v urbanistické studii pana Sedláka, která jasně říká, že tyto výškové budovy by neměly svým horizontem výšky přesahovat jiné dominanty Prahy 3. Praha 3 to moc dobře ví, ty projekty leží na stole a ona je konzultuje s developery, takže jestli říká, že nezná, tak mlží. Jestli Praha 3 mlží nebo ne, to se zatím nedozvíme. Stále ale opakuji, že žádné 100metrové mrakodrapy na Žižkově nebudou. Tvrdí to i magistrát, který bude výsledný projekt hodnotit. V Praze totiž nově po aférách na Pankráci platí takzvaná výšková regulace budov, která podobné stavby odmítá. Vylučuji výstavbu 110metrových budov v tomto místě, protože to neodpovídá právě té výškové regulaci budov, která už byla přijata. Tomáš Vozáb, televize Prima.